Já vždycky říkám ilustrátorům, který začínají, a jakmile víte, že to prostě bude se někdy tisknout a nevíte ještě, jestli to bude jako digitál nebo offset, vždycky je. Bezpečnější začínat ten dokument, do kterého začínáte tvořit, prostě jako CMYK. Protože tam je ještě problém vlastně s konverzí ze CMYKu do RGB, respektive naopak, z RGB do CMYKu, Protože RGB má, jako vlastně, jak se tomu říká, větší barevný pro prostor nebo uh, spektrum vlastně těch barev, kdy vlastně v RGB můžete dosáhnout třeba zářivějších barev. Já úplně nevím, jestli dneska už to nějakým způsobem i v tom offsetu jde. Ale uh, vlastně vy, když začnete dělat do RGB, pak zjistíte, aha, ono to má jít do tisku a offsetovýho. Tak já, já to teda v tom Photoshopu skonvertuju uh, na AdSmik na a pak právě zjistíte, že vlastně se vám tam posunuly barvy. Mm. Já mám pocit, že většinou se tam tak jako mrvějí takový ty zelený, modrý, ty, tyhle ty, teda zelený, červený takový barvy, jakože mají vlastně hodně jako takový posun, že červený jdou třeba do ví, jako hnědý, nebo jo, že vlastně opravdu ty barvy nakonec nevypadají taky, jak vy jste si je tam uh, složitě namíchali a je, jak říkal pan bych prostě <laughs> pak z toho budete to jako fakt hodně smutný, jo, takže Uh, pokud víte, že to bude opravdu jenom na web, tak prostě můžete začínat ten, ten, ten dokument, který si otvíráte v tom Photoshopu nebo kdykoliv jinde jako RGB, a jste úplně v pohodě. Ale jakmile prostě víte, že se to bude tisknout, tak jako začínáte ve cmiku. Do RGB to vždycky snadno jako pře převedete, ale naopak budete mít vždycky jako velký problém a budete muset ty barvy jako upravovat, jo. A já teda rád mám i to, že... Uh, nikdy nevíte, prostě, jestli náhodou do toho, do toho tisku jako s něčím nepůjdete, protože klient vlastně napřed chce jenom něco na web a pak se může ukázat, že ale to bude chtít použít někde ještě jako v tisku, protože prostě bude dělat letáčky a použije tam třeba jako tu samou ilustraci, kterou jste dělali, nebo, nebo něco jiného, co jste pro ně připravovali. Takže je dobrý jako na tohle to určitě jako myslet. No.